Tajemný hřbitov. Začalo to, když jsme s přáteli začali chodit na hřbitovy a další opuštěná strašidelná místa. Brali jsme to jako srandu, stezky odvahy či snad nějaké dobrodružství. Ovšem kdybych věděl už tehdy, jak to celé dopadne, nikdy bych se na tuhle cestu nevydal. Byl tady zase víkend a my s přáteli zase přemýšleli, kam se vydáme tentokrát. Naším cílem se stal malý opuštěný hřbitov na okraji naší malé vesnice, o které vám s ohledem na vaší bezpečnost říkat nebudu. Všechno probíhalo, řekl bych, nějak rutině. V podvečer zbalili jsem baterky a můj PSB 7, Ghostbox pro komunikaci. Vydal jsem se na cestu, i když jsem tušil, že se dnes nestane nic dobrého. Úplně osvětloval mou cestu z domu a byl mi za zády, když jsme s přáteli kráčeli celou cestu ke hřbitovu. Před branou jsme se zarazili, marně hledající měsíc nebo snad jen náznak poprsku měsíčního světla, ani předtím tak jasný svit hvězd nebyl k nalezení. I když nebyl na obloze ani náznak malého mráčku, nad námi se rozprostřela nevídaná tma, temno. Veselá nálada a legrácky z cesty, po které jsme kráčeli ke hřbitovu, se náhle změnila na to, řekl bych, poněkud ponurou komorní atmosféru. I přes tohle všechno jsme se odhodlali vstoupit branou dovnitř. O hřbitově jsme se někde dočetli, že se sem kdysi pohřbívali vrahové od kanibalů až po parufily. V dávných dobách snad i loupežníci a nepřátelé církve, a že jich bylo za celou tu dobu tolik, že je tady i pár masových hrobů. Dnes zde jezdí jen nějaké sekty provádět jakési satanistické rituály. Uprostřed hřbitova se tyčel obrovský černý dub, který naháněl hrůzu už z dálky. Pár malých pomníků, jinak jen velké hromady stoupající skrz rozrostlý břečňan. A kříže? Na to byste tady jen těžko narazili. Čím díl jsme na hřbitově byli, tím víc se nás zmocňovala větší a větší bezmoc, úzkost. Rozhodli jsme se, že zkusíme navázat komunikaci, i když jsme tušili, že to nebude dobrý nápad. Kromě šumění při hladění frekvencí jsme ale nic nezaslechli. I přes naše nesčetněkrát kladené otázky a naléhání o jakýkoliv náznak přítomnosti. Ticho. Chtěli jsme tedy ještě jednou projít hřbitov a dát se na cestu zpátky, když v tom se z přístroje vynořil ohlušující ženský křik. Nářek, který neměl konec. Byl tak děsivý, že jsme se všichni dali na útěk. Všichni, kromě mě. Stál jsem tam a nemohl se pohnout. Tak moc jsem chtěl udíkat, ale nemohl jsem. Nohy jsem měl jak zalité betonem. Dech stěžkl, snad se jí ochladilo. Nemohoucí pohybu ani dýchání snažil jsem se volat o pomoc, ale jediné, co ze mě vyšlo, se nedalo přirovnat ani ke skřiku. Stále ohlušený ženským křikem jsem se rozhlédl. Kolem se pohybovala hromada temných siluet pozorující mě rudě s barvanýma očima. Klekl jsem si. Cítil jsem neskutečnou tíhu, která mě přitlačila k zemi. Křik a probudávající pohledy temných stvoření trvaly asi další 2 minuty, než vše, jako no lusknutí prstů, přestalo. Neváhal jsem ani vteřinu, zvedl jsem se a dal se na útěk domů. Ráno druhého dne jsem se snažil navázat kontakt s mými přáteli, ale marně. Ptal jsem se všech jejich rodičů a ti mi řekli, že vůbec v noci nedorazili domů, ale že už to ohlásili policii. Vše začalo být poněkud záhadné. Přísahal bych Bohu, že jsem je viděl utíkat pryč z hřbitova. Tu noc jsem měl noční můry, ve kterých jsem slyšel ženský křik a kolem mě stály ty divné postavy. Přes den jsem často slýchával tichý pláč a nářek. Občas nějaké šepoty, ve kterých jsem ale nerozpoznávala ani slovo. Noční můry se stále opakovaly, i když už se k tomu křiku a postavám přidalo i místo. Byl jsem v nějaké místnosti bez oken. Podlaha byla potříštěná krví a rozpoznal jsem i nějaké kusy kůže a masa. Na zdech visely louče, které byly jediným zdrojem světla v této místnosti. Dále jsem rozpoznal pentagram a vedle načmárané nějaká slova, asi latinským nebo tak nějak. Sny se zdály být čím dál
tím víc živější a šepot a pláč přes den nabíral na intenzivitě. Začal jsem tropit paranoidními představami, že mě stále někdo sleduje. Uběhl týden a moji přátelé se stále nenašli. Začal jsem být den co den více a více vyděšený. Začal jsem mít pocit, jako by mě hřbitov volal zpátky, tak jsem jednou v noci pozbíral zbytek odvahy a vydal se na cestu. Snad mě hnala i naděje na vyřešení záhady mých ztracených přátel, či zbavení těch hlasů, snů a paranojí v mé hlavě. Noc byla úplně stejná jako tehdy, když jsme se tam vydali poprvé. Při vstoupení na hřbitov jsem si všiml hned první věci, která neseděla. A to ta, že tam byl přibitý jeden pomník. Byl obrovský, obehnán malými železnými plotem s malou brankou. Na náhrobku stálo: pokud jsi připraven, můžeš vstoupit. Hlavou mi probíhala hromada myšlenek. Připraven na co? Zeptal jsem se sám sebe. Odpověď, i když to bylo to poslední, co jsem si přál slyšet, se ozvalo z ghost boxu, který jsem měl stále v náprsní kapse mé bundy. Zašeptal hrubý mužský hlas. Poněkud vystrašen, pohledl jsem zpět na náhrobek a všiml si, že mezi Břečňanem není žádná hromada, jako všude na hřbitově. Pomalu jsem rozprostřel listy a strnul překvapením, snad i úděsem. Tam, kde měla být rakev, se nesly schody, kam se dolů do tmy. Doufajíc v obezní všech záhad, vydal jsem se po schodech dolů. Schody byly slizké a kluzké. Kvůli tmě jsem se musel opírat dlaněmi o kamenou, studenou zeď, která se zdála být rovněž slizká jako schody. Zdálo se, že hloubka nemá konce. Až po dalších několika desítkách schodů jsem v dálce spatřil jasně žluté světlo. Vydal jsem se k němu. Čím více jsem se blížil ke světlu, tím lépe jsem konečně dokázal rozeznat, cože to je na podlaze a zdech. Byla to jakási temně rudá tekutina, kapající po velkých kapkách ze stropu. Když jsem se blížil ke světlu, mohl jsem rozeznat štiplavý odér hnícího masa. Na konci chodby byla místnost, až děsivě podobná té z mého snu. Po vstoupení dovnitř jsem si všiml 4 křížů tyčící se na opačné straně místnosti. Na nich visela těla bez hlav, ukřižovaná a stáhnutá z kůže. Okamžitě jsem se pozvracel na skrvavenou podlahu a chtěl se dát na útěk, ale v mém plánu mě přerušily dunivé kroky přicházející z chodby, kterou jsem přišel. Vyděšen, zaběhl jsem za jeden ze kamenných sloupů, která nejspíše podpírala celou místnost. Kroky se blížily a zanedlouho vstoupily 4 postavy v dlouhých černých šatech. Spoza kápí jim čouhaly dlouhé vlasy a jejich výraz byl bezduchý, stejně tak jako jejich prázdné bílé oči. Všichni byli bez rtů a bez nosů. Místo nich měly jen 2 otvory, které byly tak velké, že jsem mohl zřetelně slyšet jejich sýpající dech. Jeden z nich nesl velký proutěný koš, ze kterého začal vytahovat hlavy a nabodávat je na vrch kříže nad zohavená těla. Když jsem si utřel slzy, které mi vyhrkly vyděšením, mohl jsem dost dobře rozpoznat obličeje těch hlav. Byli to moji přátelé. Z paniky, která mě pohltila, jsem mi zachtěl pozvracet se znovu, ale věděl jsem, že kdybych vydal sebemenší zvuk, byl by po mně. Kreatury se pustily do zohavených těl. Dost dobře jsem mohl vidět, jak trhají svaly a maso od kosti svými špičetými zuby. Vnitřnosti se válely všude po podlaze, spolu s kusy roztrhané kůže. Všechno tohle trvalo asi dalších 10 minut, než konečně měli dost a odešli. Když jsem konečně uslyšel ticho, střídající tlukot mého srdce, dal jsem se na útěk. Když jsem doběhl do vesnice, okamžitě jsem běžel na policii a vše jim vylíčil přesně tak, jak teď vám. Chvilku mi nevěřili a dívali se na mě jako na blázna, ale můj vyděšený výraz a křik je zřejmě přesvědčil, aby to šli zkontrolovat, a já šel domů. Musel jsem se z toho vyspat. Další den přijela policie s tím, že nic nenašla a že žádná krypta tam není. Nevěřící jsem běžel zpátky na hřbitov, a opravdu, po hrobce ani známky, ani pomník, prostě nic. Teď, když jsem se odhodlal podělit se s vámi o tenhle příběh, jsem na tom špatně.
Noční můry se zhoršují, jsou jako živé. Na to, kdo vydával ten ženský křik, asi nikdy nepřijdu, leda by to byly ty kreatury. Kudy chodím, slyším, jak mě ten hluboký hlas volá na hřbitov. Mám pocit, jako by mě tam něco tlačilo. Už nemůžu dál odolávat. Docházejí mi síly, ale nechci dopadnout jako mý přátelé. Jsem přesvědčen, že by mě nastihl stejný osud, jako je, kdybych se tam vydal. Proto se dnes chystám zabít. Proto tohle nahrávám. Jako varování vám před podobnými temnými silami a tím, co se může stát, když budete hledat podobná dobrodružství jako já.